Zdravím, vítejte u mého velice rychlého videa, kde vám ukážu test v AnTuTu benchmarku, kde vám ukážu test, kolik jsem dostal bodů za v podstatě hodnocení tady tohoto telefonu. S tím, že opravdu je to velice rychlé video, nebudu nějak moc extrémně u toho kecat, takže samozřejmě veškeré hodnocení uvidíte na konci tohoto videa, takže si počkejte. Každopádně, už teďka můžu říct, že po 2 týdenním používáním jsem nenašel žádnou chybu, nic, co by mě štvalo nebo co by mě opravdu zamrzelo. Opravdu je to svižný telefon bez jediného záseku a hlavně tento telefon jsem opravdu respektive vyhledával, protože jsem chtěl i konečně pocítit trošku kvalitnější hry i na telefonu, pokud se třeba nudím někde, já nevím, ve vlaku nebo někde, takže můžu vám vřele doporučit, nainstaloval jsem velice složité, graficky náročné hry a bez jediného záseku si můžete užít jedinečný zážitek z těchto her. Takže pokud hledáte telefon, který bude řešit veškeré tady toto rozhraní a budete chtít hrát opravdu dobré a náročné hry na telefonu, tak toto je opravdu telefon pro vás a vřele opravdu doporučuji. Tolik vše k tady tomuhle. Každopádně ještě nakonec bych opravdu chtěl říct všem díky moc za sledování, díky moc, budu rád za sdílení tady tohoto videa všem vašim přátelům, budu rád za každý odběr, protože odběr mi opravdu pomáhá, vím, že to dělám dobře a budete dostávat samozřejmě okamžitý přístup k novým videám, které dělám většinou každý týden, někdy i jedno nebo dvě za ten týden dávám, takže určitě uvidíte nové videa. Budu rád i za palec nahoru, opravdu dávejte ten palec nahoru, tady tohle mi pomůže, vím, že to dělám dobře a vím, že v tom mám pokračovat, takže opravdu neváhejte, klikejte, je to opravdu jediné kliknutí a neudělá vám to nic a pro mě to udělá hodně, takže toť asi vše, já už k tomu nebudu nic dál říkat, díky moc za sledování a vy se podívejte na konec videa, kolik aktuálně jsem dostal bodů, mějte se, čau es.